Takže čus lidi, já vás vítám u svého nového videa z hry Warlords Battlegrid 3. Po dlouhé době se teda vracíme do tohohle epického světa a hned pro info vám musím říct, že jelikož sami uvidíte, že video budu vydávat až teďka pozdě večer, tak dnešní novou sérii nestihnu, bohužel dostal jsem se kvůli práci domů až teďka, ale slíbil jsem vám aspoň jedno video, tak ho tady budeme mít. Dlouho jsem se rozhodoval, co teda nakonec budeme dělat, jestli půjdeme do Kolistaranu, anebo tady do Lesa osudu, ale jelikož se mi teďka za elfy bojovat nechce, tak půjdeme nakopat prdel partě ghoulů a podobných blivajzů tady do Kolistaranu. Je to velice zajímavá mise, kde musíte chránit nějaké vidláky, kteří jsou pitomí, aby se ochránili sami. A já jsem si nekoupil pro začátek žoldáky, takže jsem těžká píč. No, nevadí. Jak to teda vezmeme? Vezmeme si tady tohle, nechceme o něho přijít, ale tak jo. Když cípne, tak cípne, co se dá dělat. Aha. No, nevadí. Takže to bude trošku na díl. Opět to bude dneska jenom 10-minutové videjko. Rozhodl jsem se, že asi budu dělat takhle, protože je to lepší. A doufám, že natáčím, a jestli ne, tak je to v prdeli a Kolistara neuvidíte, ale tak to už je jedno. Ale horko jak v prdeli, já se tady potím. Pičo, úplně na chcípnutí. Ale co bych kvůli vám neudělal, je pozdě večer, jsem unavený, stahaný, spocený, jak piča, ale to nevadí, protože jsem vám slíbil, že to pro vás natočím, tak když nebude dneska nová série, tak aspoň nové video. To prostě bude. Tak, voláme si tady zombíka. Tak, super. Pojď mi postavit tady tohle a ty se podívat hezky do Marku, co tady mají. Můžete tady občas v některých misích najít právě tady takovéhle lokální shopy, ve kterých se můžete podívat, co tam mají, ale většinou jsou to pičovny. Můžete si tam dokoupit teda elixíry na dané kolo. Občas tam něco mývají, ale blbosti. Ne, co to sakra dělám, proč se dívám do menu. Tak, chtěl jsem se podívat, co máme. Ježíš, my jsme chujové, my jsme si ne... do prdele, já jsem pičus, proč jsem to neprodal? No tak nevadí, tak co se dá dělat, tak si ty témy necháme u sebe, třeba najdeme nějaké lepší. Tak, super. Co nám nabízíš? Když ti doneseme 1000 šutráků... ne, to je blbost, navíc 1000 šutráků nemáme, takže nic ti nedáme, ty vidry duchu trpasličí. Tak, když si postavíme dva, je to tyto. Tak, kde se ztratil náš duch? Tady. A dobře, nabušený už. Si už ani pořádně nepamatuju, co jsme dělali předtím. Až jsem měl tu svoji gamers, teda natáčecí pauzu, hohoho. No, ale to nevadí, to všecko teďka budeme dohánět hezky postupně. Tak postavíme si válečníky a nakopeme prdel. Jak nepřítel je. Tady v rohu, tady v rohu, tady v rohu a tady v rohu. Máme proti sobě 4 nemáky, mimochodem. Ne, někde se to tady dá zobrazit, ale nevím kde. No, to je jedno. Tady? Ne. Nevím. No, to je jedno, nebudeme to řešit. Tak, co máme tady na vrchu? A zásah. Tady na vrchu jsou skřeti. Co máme tady? Důl a barbaři. Skřeti a mrovládci. No vlastně se v téhle misi setkáme i se dvěma novými rasama. Nejsem si úplně jistý, jestli jste už viděli barbary, ale jestli ne, tak v tom případě se 4 novými rasama. Vlastně o barbary jsme viděli, když jsme bojovali tu velkou bitvu. Když jsme bojovali tu velkou bitvu. Moment. Jsem tady, když jsme bojovali tu velkou bitvu v Aldiráku, tak tam jsme měli možnost vidět barbary. Teda doufám, že jsme ji bojovali. Jestli ne, tak to by byl slušný pojeb, ale pokud ne, tak bychom se na ní vrhli, ale určitě jsme ji bojovali. Není možná, aby jsme ji nebojovali.
Tak, pošleme si sem nějaké ty dělně sem. Tak, to tam hodíme. Tady si hodíme mrskrem tak nějaké vylepšení. Už to dostavilo, jsi dobrý. My už máme vlastně nekromantský kruh, že? Aha. Super. A tak se sílej pořádně. Tak vidíš, jak ti teda. Sendle. Dáme si trošičku many. Čokoliv se mi to... Je, já jsem kokos. No, nevadí, můžeme si pak zpátky dokoupit, to je výhoda. Ano. Ano. No tak. Ano. Zásah. Výtečně. Chybí nám jeden díleček many, aby jsme si mohli vyvolat ještě jednu hromadu pitomců. Tak, dáme to. Je to tam. Kolik jsme jich sem poslali? A, 8, tak. Je pošleme do peněz, tak. Tam pošleme ještě... Ne, to je moc, takhle. 4. A no, nejsou, je za... To ještě zapadí, ta blbečku. Šli tam. Tak, a to je 8, že? Čo je strčíme? Do křišťálu. On se bude hodit. Je výhoda to mít tady toto. Sem pošleme do kamene. No. Ještě bychom mohli poslat něco na průzkum. Voláme si vesičku. Tak. Radši 2. Radši 3. Radši 4. Oh yeah, všechny vesičky se zasáhly. Tak, pošleme hezky na průzkum. Co to je? Nebo běhá nějaký šašek. Tak, hezky to takhle proskoumáme. Zvětšíme si naše obzory, aby jsme krásně viděli. Doufám, že to přežijou všechny, nebo aspoň nějaká. Je. A přímo tady máme barbary, kteří se tady rubou se skřetí, což je dobré. No, zabili nám naši osičku. Tak, tady můžete vidět barbarské stavby. A tady můžete vidět skřetího hrdinu Hrulise. Ha, pitomec, kež by tam zdechl. No, tady máme barbarské hrdinu, ale vlastně ty už neviděli. Tak. Vidíte, nepřítele všude kolem nás, ale máme tu výhodu, že se rubují mezi sebou. A my to pak si jenom dokončíme. A tady máme nějaké skřetí jednotky a nemrtvé jednotky. Mortak, to je drsné jméno, to se mi líbí. Je to nějaký akromancer. 6 na akromanci. Pěkně on. Tak. Tak, a my bychom mohli to tady toto vylepšit na druhý level. Ať nám to nestojí. Jakože ta výstavba, že jo. Tak, dáme si tam nějaké první vojáky. A dáme si 6 a půjdeme zkusit sílu a odhadlání našich nepřátel. Já jsem včera snědl vepřovku. Ne, předevčírem už. Předevčírem jsem ji měl. Pardon, jsem trošku odběhl od našeho tématu. To nemůžete řešit. To víš, že jo. Tak ty pojď sem. Tak kde máme toho stína zas? Tady. Správně. Pojďte hlídat sem. Jak můžete vidět, tak nepřítel se nám tady pohybuje po celém okolí. Že to ještě bude zajímavé. A konečně dostavil se nám druhý ten. Tak hezky si rovnou vylepšíme. Tam mají to vylepšení. Co? Jak moje... Co? Oni by zabijí moje vosičky. Serte na to, chlapi, to nemá cenu. Oni jenom podletají kolem. Nechte to být, nechte to plavat. No, tak 3 holky nám to přežili, i když jsou pochroumané. Škoda, že nás nepronásledují, bychom je tady rozsekali u našich věží. Tak už je tam něco nového? Ne, teď tam zrovna nic není, super. No. Takže to bude asi tak pro dnešek všechno. Vychází nám to tak akorát časově. Já vím, je to kraťoučké, ale tak... Aspoň něco, slíbil jsem to. Každopádně těším se na vás u dalšího videa a čus.